Jsme CNC Doctors a už 15 let jsme spolehlivým partnerem v oblasti servisu, údržby a modernizace CNC-kovo-obráběcích strojů. V posledních letech se zaměřujeme na průmysl 4.0 a pomáháme firmám s kobotizací, s instalací chytrého softwaru na sledování strojů a v neposlední řadě systém Lumnio, kde díky chytrým brýlím pomáháme jak zákazníkům při tvorbě jejich údržbových manuálů, tak ale i podporu našich techniků, kteří jsou v rámci servisu a v rámci servisních zásahů udělat na místě mnohem víc práce než bez těchto chytrých technologií.